Do centra mostu se vracejí oblíbené farmářské trhy. Odstartují v sobotu 24. dubna od 8 do 12 hodin na prvním náměstí. Budou tam samozřejmě různý sortiment zeleniny, ovoce, ale i nějaká sadba, která je samozřejmě na jaře velmi důležitá. Chybět nebudou ani regionální potravinové výrobky, síry, pečivo, uzeniny či koření. Z důvodu vládních opatření budou trhy bez možnosti ochutnávky, konzumace potravin a doprovodného programu. O týden později budou v mostě i tradiční pěstitelské trhy, a to na novém místě. My jsme řešili, kam by se přesunuli pěstitelské trhy, na které jsou leta letoucí občané v mostě zvyklí, vlastně na tržnice u kosmosu. Jsem rád, že jsme se strojovci domluvili a ty trhy budou dál pokračovat, a to právě tady v radničním parku u magistrátu, kdyby každou sobotu od 1. května v těch dopoledních hodinách měly právě ty trhy. Se tady konat. Pěstitelské trhy se budou konat vždy od 5 do 12 hodin a zájemci zde budou moci zakoupit sortiment ze zemědělských přebytků. Prodejní úterní trhy v centru města a sobotní bleší trh ve sportovním areálu Té Baník Souš se prozatím pořádat nebudou.